Chcete vědět, jak udělat takovýhle cizik s modrým a fialovým čajem? Tak se jdem kouknout. Tady máme takovouhle přípravu na čaj. Tady máme bylinky, cukr, citron a skleničky dvě. Tady máme, nevím, jak se tomu říká, ale na tuhle věc. Tak, tady máme hůlku na míchání, takže, aby jsme mohli míchat. Takže, aby jsme to. Tak jo, jdem tam dát tyhle ty věci na to. Tak, tuhle tam dáme. Tak, máme to připravené. Teď tam dáme vodu, horkou vodu, jak jsem na začátku ukazovala, že to je připravený. Opatrně, mě se to trochu vylelo, ale to vůbec nevadí. Vidíte? Nebo jako trochu to vadí, no ale to už. Tak, tady potom tam dáme pár bylinek, minimálně 3, maximálně asi, nevím, 10. Říkám maximálně, takže nějak průměr. Pokud chcete, aby to bylo fakt hodně modrý, tak asi 10, no. Tak, teď to takhle tam je, teď to jdeme zamíchat, takhle mícháme. Tak, teď tam dáme cukr, takhle malou mističku celou malou mističku. Tak, vidíte, trochu už to je modrý. To bude víc modrý, vidíte? Co to propouští? Krásně, jak to je modrý. Kouzlo, co? Takže teď to je takhle krásně modrý. Teď to jdem najít do skleničky malý, kterou jsme tam měli připravenou. Musíme si přidržovat vršek. Tak. Mám to nalitý, teď už to je takový kouzlo modrý, ale uděláme ještě něco. My uděláme něco s citrónem, možná už víte co, u nás to už dělá. Tak jo, tak se vezmeme citrón, ten tam nakapeme, zkusíme to nejvíc a koukejte, co s tím bude. Vidíte, jak to mění barvu? Nebo to ještě nevidíte? Už byste to mohli vidět. No. Vidíte? Krásná barva. Takováhle barva. Tak jako už tohle ten trik, máte tu na výběr z dvou čajů. Můžete se potom vybrat. A tak